Ahoj, vítej u dnešní lekce. Pokud se ti můj styl cvičení líbí, můžeš se přidat i do mého online studia Dotek klidu na herohero.co/klid. Najdeš tam celé lekce, meditace i programy pro chvíle, kdy potřebuješ vypnout anebo třeba dobít energii. Ahoj, já vás vítám u nové lekce jógy. Dneska si spolu dáme dynamickou a takovou ranní lekci ve stylu vinyasa jógy, takže nás čekají pozdravy slunci a asanová praxe na závěr, taky taková relaxace. Takže jdeme na to. Dneska budete potřebovat nějaké místo na cvičení, kde budete mít klid a prostor pro sebe a já doufám, že to bude dobře fungovat s tím mikrofonem a že to bude hezky slyšet. Můžete si k sobě vzít bločky nebo nějaký něco podobného, abyste si mohli když tak pomoct při té lekci. Okay. Tak budeme začínat krátkým soustředěním sami na sebe a na svůj nádech a výdech. Takže pojďme se posadit do jakéhokoliv pohodlného sedu. Vyrovnáme si záda, zkusíme si zkontrolovat, jestli se nehrbíme a jestli pánev je nastavená tak, že sedací kosti míří rovně dolů. A chceme si uvědomit obě dvě ty sedací kosti, buď to v podložce, nebo pokud sedíte na patách jako já, tak ty sedací kosti se opírají o paty. V tom sedu chviličku budeme, takže si vyberte nějakou pohodlnou pozici a pojďme si teďko zavřít oči. A na chviličku se zaměříme na svůj nádech a výdech. Pojďme nejdřív jenom začít ten svůj dech pozorovat. A jenom si všimneme, jak se nám v tu chvíli dýchá. Pojďme také v duchu projít celé svoje tělo od hlavy až k patě a zkusíme se uvědomit, jak se v tom těle právě teď cítíme. Jestli nevnímáme někde nějaký napětí, jestli nás někde něco nebolí, netáhne, netlačí. Jestli nějaká část těla dneska potřebuje trošku odpočinku. Maličku už půjdeme rozpohybovat krční páteř. Pojďme si jenom pokutálet hlavou od jednoho ramene k druhému a pak zase zpátky. Jdeme jen půlkruh nebo nezakláníme. Takže za krkem jsem tam někde pokřupá, nemělo by nic bolet. Jenom postupně protahujeme svaly za krkem. Maličku zastavím. Tady co těž půjdeme otevřít oči. Podíváme se zase zpátky, přivykneme světlo. Budeme se protáhnout, my si proplést prsty, odtáhneme s nádechem dlaněm od sebe a vzhůru. Prodloužíme se v páteři, otevřeme hrudní a s výdechem vyhrbíme. Přilepíme bradu k hrudníku. Nádech, jdeme znovu otevřít hrudní, prodloužíme se v páteři, ramena jsou daleko od uší. A s výdechem jdeme zase zpátky, vyhrbím. Ještě jednou velký nádech a výdech. S dalším nádechem se vytáhneme nahoru, rozpletené prsty, pravá ruka jde do podložky, levou paži vytáhneme přes hlavu, jdeme úklon do pravé strany. Uložíme celou levou stranu našeho trupu a pomaličku se vrátíme zpátky, levá ruka do podložky, pravá přes hlavu, druhá strana. Nádech, vrátíme se, jdeme rotaci hrudní páteře, opřeme pravou ruku za zády, podíváme se za pravým ramenem, vytáhneme se za vrcholkem hlavy, prodloužíme se v páteři, nenaklápíme se trupem do zádu a pomaličku povolíme, jdeme na druhou. Hluboký nádech a výdech. Jdeme se pomaličku vrátit, přejdeme do pozice kočky a všechny 4. Půjdeme si odsud zatlačit dlaně pevně do podložky a pojďme nejdřív teďko rozpohybovat tu pozici tak, jak zrovna teď potřebujeme. Takže podle sebe jakýkoliv pohyb, jakýkoliv zakroužení, zakroutění tím těla. Můžeme se rozhýbat těch ramenou, v kyčlích a i v pánví pohýbat, zakroužit. Můžeme se rozhýbat i těch ramenou. I mě v krční páteři dáváme pozor na to, abychom příliš nepropínali lokty, aby nám to nedělalo tohle. A snažíme se spíš tam mít takový mikropokrčení. Tak klidně na chviličku zavřít oči a pojďte vnímat, kde to tělo teď je zatuhlý a kde potřebuje ještě trošičku víc toho pohybu. A jestli ten pohyb je potřeba dynamický nebo trošičku zjemnit, pojďte to všechno pozor. Hluboký nádech a výdech nás pořád provází.
A výdech. Zastavíme, přejdeme do pozice štěněte, naše dlaně jdou dopředu, natahujeme se a pojďme pustit hrudník směrem dolů k podložce. Kdyby bylo potřeba, pojďte klidně položit lokty, můžeme si případně položit čelo do podložky a naopak pokud chcete jít trošičku dál, tak si pojďme zkusit pokládat bradu. Hluboký nádech a výdech. Záklon hrudní páteře, protahujeme ramena. Záklon, protažení, hluboký nádech a výdech. Malinko. Jako chtějí vtáhnout spodní žebra dovnitř, zatlačíme do dlaní. A zase si zacouváme zpátky, jdeme na všechny 4 a odsud pojďme dosednout na paty, pozice dítěte. Tady kdykoliv můžeme odpočívat, kdyby bylo potřeba, kdykoliv během lekce se můžete vrátit, čelo položené v podložce, uvolněná záda. Jdeme se pomalinku zahřát s dalším nádechem, pojďme kouknout dopředu. Přejdeme přes pozici kočky do pozice psa hlavou nahoru. Takže pomaličku boky jdou dopředu, dolů, odevíráme hrudník, zatlačíme do dlaní do nártů. Můžeme zkusit odlepit i kolena od podložky. A s výdechem kolena špičky do podložky jdeme do prvního psa hlavou dolů. Takže pojďme uvolnit krční páteř, pojďme rovnou rozpohybovat tu pozici, prošlápneme pravou levou patu špičku. Zatlačíme dlaně pevně do podložky. Zkusíme zase prodloužit a sklidnit dech. Můžeme rozpohybovat zase kolena, špičky, paty, kotníky. Můžeme se rozhýbat zase i v té pánvi, trošku ještě douvolnit v zádech, doprotáhnout tu zadní stranu nohou. Nádech a výdech. S dalším nádechem jdeme na špičky. Kolena přitáhneme až k hrudníku a výdech, paty jdou dolů, natahujeme nohy. Nádech, jdeme na špičky, můžeme kouknout k dlaním a výdech, kouknout zase ke špičkám, uvolníme. Naposledy nádech a výdech. Darmufe. S dalším nádechem koukneme dopředu, přineseme váhu, jdeme do prkna. Tady se snažíme, aby ty boky nevisely takhle dolů, ale pojďme s nima klidně malinko výš. Jdeme pohyb zepředu dopředu, zepředu do zádu na špičkách. A jdeme nádech dopředu, výdech do zádu. Kdybyste nemohli, pojďte položit kolena. Ještě jednou naposledy. Výdech, nádech. Výdech, nádech a s výdechem jdeme do kliku. Pokrčujeme lokty těsně k tělu. Jdeme těsně nad podložku. Nádech, přetočíme nohy na nárty a odtlačíme se od dlaní od těch nártů s hlavou nahoru. Nebo zase může být nízká kobra. Pak už jdeme buď to přes kolena špičky nebo rovnou přes prsty. Do psa hlavou dolů na nádech, výdech. Dalším nádechem koukneme dopředu, jdeme dlouhý krok nebo skok nebo několik kročků až dopředu k dlaním. S dalším nádechem se prodloužíme v páteři, protáhneme paži podél těla, rovný předklon. S výdechem jedně pokrčujeme kolena, hluboký předklon, pomalinku rolujeme nahoru. Otevřeme hrudník, spojíme dlaně nad hlavou a s výdechem do ruce před hrudník. Jdeme na pozdravě a nádech. Vyneseme ruce nad hlavu, spojíme dlaně. S výdechem jdeme do hlubokého předklonu. Předklon je už v kyčlích kolena mírně pokrčený nádech. Rovný předklon, vytáhneme se z pasu. Opřeme si dlaně, krok nebo skok do zádu. Jeden dlouhý krok nebo několik krůčků a jdeme do kliku. Zase klik, kdybyste potřebovali, kolena jdou do podložky. Nádech, vysoká nebo nízká kobra. Nárty stlačíme do podložky. A jdeme s výdechem znovu kolena špičky nebo rovnou přes prsty do psa hlavou dolů na 3 nádechy, výdech. S dalším nádechem pojďte znovu pohled dopředu, dlaním krok nebo skok, jdeme dopředu do rovného předklonu, vytáhneme se z pasu. Špičky dlaní v podložce nebo můžeme opřít dlaně o holeně nebo o stehna, neopíráme se o kolena. S výdechem jdeme další hluboký předklon, mírně pokrčená kolena a vyrolujeme nahoru. Otevřeme hrudník, spojíme dlaně a s výdechem jdou ruce před hrudní, pak zpátky podél těla. Jdeme na pozdrav slunce bez židle, pokrčujeme kolena, spažíme. Tak pojďte mrknout jenom, jestli vidíte aspoň na špičky palců, měli bychom na ně vidět, teď kolena nejsou příliš vepředu. A pak s výdechem jdeme znovu přiklopit se už v těch kyčlích do toho hlubokého předklona. Nádherný předklon, opřem dlaně, odkročíme nebo odskočíme.
Jdeme svoji čatarangu, klidně můžeme přes kolena, lokty u těla. Nádech, pec hlavou nahoru, nádech tlačím do podložky a s výdechem znovu zpátky do psa hlavou dolů. Nádech, výdech v pozici. S dalším nádechem zvedám pravou nohu, výdech vkročím dopředu. Pokládáme vzadu levou patu, pokrčujeme pravý koleno, vytahujeme paže vzhůru a spojíme dlaně nad hlavou nebo necháváme paže na šíři ramen. Boky srovnáváme. Snažíme se ty spodní žebra malinko zatáhnout dovnitř a krásně zase si uvědomíme, že ta pánev nám míří směrem dolů, nebo kostoč nám míří směrem dolů. Pojďme ještě jeden hluboký nádech. A znovu pokládáme dlaně. Pravá noha odkročí, jdeme do prkna, zase klidně přes kolena do kliku. Nádech pes hlavou nahoru nebo nízká kobra. A s výdechem jdeme zpátky do psa hlavou dolů. Další nádech zvedáme levou nohu. Výdech krončíme dopředu. Vzadu zatáhneme patu do podložky. Vytahujeme paže vzhůru. Nebo zase spojíme dlaně. To levý koleno je pokrčený, může jít klidně až nad kotník. A boky zase srovnáváme. Můžete být zase vedle sebe. Malinko zatahujeme spodní žebra dovnitř. Ještě jeden hluboký nádech. A jdeme zase zpátky. Opřeme dlaně, pevně se do nich zatlačíme a odkročíme do prkna. A s dalším výdechem jdeme do kliku. Nádech pes hlavou nahoru. Výdech pes hlavou dolů. Tak, pojďme tady zase 3 nádechy, výdechy. Zůstat pamatujeme na to, že kdykoliv byste byli hodně unavení, už klidně pojďte dosednout zase do pozice dítěte, na chviličku zastavit, odpočinout. Hluboký nádech a výdech. Dalším nádechem tedy přijedeme znovu pohled dopředu, přikročit na druhá noha, rovný předklon s nádechem, s výdechem hluboký předklon, pokrčujeme kolena, spažíme pozice židle a s výdechem se vracíme do pozice hory. Tak. Odsud půjdeme ještě jednou přes pozici židle, s dalším nádechem vytahujeme paže vzhůru, zkontrolujeme, vidíme na palce u nohou, s výdechem hluboký předklon. Nádech, rovný předklon, opřem dlaně, krok nebo skok do zádu. Jdeme do prkna, klidně zase přes kolena, kdo potřebuje do kliku. Nádech, pes hlavou nahoru a s výdechem zpátky do psa hlavou dolů. Pravá noha se s nádechem zvedá. Tak, zkusíme nechat boky ve stejné výšce, takže pravý bok se nezvedá výš než ten levej a vytahujeme se za patou. Pak s výdechem koleno jde k hrudníku, jako bychom šli do prkna. Nádech, vytáhneme patu nahoru. A jdeme ještě 2krát výdech. Koleno jde k hrudníku, kouknu vždycky před sebe, ta hlava nevisí dolů. Nádech, pata nahoru a naposledy výdech. A nádech. Tak pojďme pravou nohou šlápnout dopředu, vzadu, zůstaneme na špičce a vytahujeme paže vzhůru. Zase otevřený ten hrudník. Klidně vzadu trošičku změkčíme koleno. Jsme bojovníkovi 3. Pojďte se zaměřit na nádech a výdech. To je to, co nám tam pomůže s tou rovnováhou. Zároveň si můžeme najít nějaký pevný místo, jeden pevný bod, na který budeme se dívat. Kdyby to zase nešlo, můžeme si spojit ruce i před hrudníkem nebo se chytit za boky. Zkontrolujeme, že boky jsou ve stejné výšce, že nám ani jeden ten bok neklesá níž než je ten druhý. Tak, pokud můžeme, půjdeme si zase vzpažit a jdeme s výdechem. Pozice svícnou, lokty jdou do stanu, lopatky tahnem k sobě. Nádech, vzpažíme. A jdeme znovu výdech. Nádech, vzpažíme. Ještě jednou naposledy. Výdech. A nádech. Odsud si odevíráme hrudník do pravé strany, takže dopředu jde opačná paže než noha. Tentokrát levá paže, pravá noha. Tak pokud máme dostatek stability, můžeme se mrknout do zádu za pravým palcem. Hluboký nádech, výdech. Levá dlaň klesá do podložky. Když by bylo potřeba, pojďte si vzít bloček a využít ten bloček, opřít si tu dlaň o něj. Když nepotřebujeme, nemusíme. Pravou paži vytahujeme nahoru, ještě jednou se koukneme za pravým palcem. Hluboký nádech a výdech. A pak pokládáme i pravou dlaň. Zase můžeme pod dlaně dát bločky, pokud bychom potřebovali.
Položíme si vzadu koleno a přecházíme do polovičního provazu. Takže vzadu, buď to jsme na špičce nebo na nártu, pravý kotník flexujeme, špička míří nahoru. Nemusíme si to koleno napínat, může zůstat pokrčený a ruce klidně posuneme malinko dál do zádu. A jdeme s dalším nádechem. Otevřít hrudník, prodlužujeme páteř a výdech, jdeme hluboký předklon, malinko jdeme níž. Ještě jednou dvakrát nádech a výdech, hluboký ten předklon zase. Naposled nádech a výdech. Naším nádechem koukneme dopředu, došlápneme na to pravý chodidlo a odsud jdeme pomalinku se opřít, opravdu pevně opřít do toho pravého chodidla. Můžeme si ruce položit na stehno nebo jdeme až do vzpažení a půjdeme se tady zase s tím výdechem udělat tu pozici svícnu, toho kaktusu. Protáhneme ty ramena, prsní svaly, nádech, vytahujeme paže vzhůru a jdeme znovu výdech, svíce, nádech, vzpažíme a naposledy výdech, nádech, vzpažíme. Pojďme si opřít ruce zpátky do podložky, šlápneme vzadu na tu špičku, opřeme se domů, buď to zvedáme koleno, nebo koleno zůstane na podložce a budeme tady takový zase trošičku zajímavý přechod, kdy nám levá dlaň dostane v podložce, pravou paže zvedáme nahoru a odsud budeme odkračovat do prkna na straně. Takže si pojďte, buď to teda opřít to koleno, nebo přetočíme tu zadní nohu na malíkovou hranu a odkročíme. A jdeme jakoukoliv tu variantu toho prkna na straně. Takže buď to jsou chodidla za sebou, kdy vždycky ta horní noha je vepředu, nebo jsou chodidla na sobě, a nebo můžeme zvedat tu horní nohu. Hluboký nádech, výdech nám pomáhá s rovnováhou. Nenecháváme tu hlavu viset, ale v prodloužení páteře. Ještě jeden hluboký nádech, výdech, pojďte. A pak pokládáme pravou dlaň a jdeme s výdechem do kliku. Nádech s hlavou nahoru a s výdechem zpátky jdeme do psa hlavou dolů. Tak. Pojďme si tady 5 dechů zkusíme, kdybyste potřebovali, pojďte klidně dosednout na paty. Uvolníme do pozice dítěte. Zkusíme si zase srovnat nádech, výdech, tak aby byl nádech, výdech stejně dlouhý. Ještě 3 dechy. S dalším nádechem zvedáme levou nohu nahoru, vytáhneme ji za patu, zase boky vedle sebe. A pak jdeme výdech. Koleno přitáhneme k hrudníku, jako bychom šli do prkna. Nádech, vytahujeme levou patu nahoru a výdech. Koleno k hrudníku. Ještě jednou naposled nádech. A výdech, koleno k hrudníku, nádech, vytahujeme patu vzhůru. A s výdechem koleno, chodidlo šlápne do podložky a přejdeme do vysokého výpadu. Takže levý chodidlo i pravý míří rovně dopředu, vzadu jsme na vysoké špičce, vytahujeme paže vzhůru. Odevíráme hrudník, držíme balans, zase si najdeme pevné místo, najdeme stabilitu také ve svém nádechu a výdechu. Klidně můžeme malinko jít níž těma bokama. Tak, jdeme s dalším výdechem, pozice svícnu. Lopatky táhneme k sobě. Nádech vzpažíme a výdech znovu. Svícem protáhneme ramena, prsní svaly. Naposled nádech a výdech. S nádechem si vzpažíme a s výdechem otáčíme hrudníkem do levé strany, rozpažíme. Tak, pokud můžeme, mrkneme ještě za tím levým palcem do zádu. A pak nám pravá ruka klesá vedle chodidla do podložky. Tak. Zase pokud byste potřebovali, nebojte se vzít si bloček. Levá paže míří nahoru, koukneme za levým palcem a levou dlaň pak pokládáme do podložky, položíme i vzadu koleno. Můžeme zůstat na špičce nebo na nártu, když špička míří rovně do zádu a jdeme rovnou přenést váhu na to pravý koleno, špička míří nahoru té levý nohy, takže flex v kotníku. Tak, snažíme se předklánět se už v těch kyčlích, takže nehrbíme záda, spíš si klidně pokrčíme nohu a vyrovnáme se v těch zádech, jdeme s nádechem prodlužovat tu páteř a výdech jdeme malinko níž. Hluboký nádech a výdech. Klidně ten dech může být slyšet, pojďte ještě naposled nádech a výdech.
Dalším nádechem koukneme dopředu, došlápneme. Zase se pevně opřem do toho levého chodidla. Opřem si budu to ruce o stehno, můžeme zůstat tady. A nebo zase vzpažíme, jdeme do toho hrudního záklonu. Cítíme tady to protažení v tom pravém třísle. Hluboký nádech a s výdechem znovu svícen nebo kaktus. Protáhneme ramena, lopatky táhneme k sobě. Nádech vzpažíme a výdech znovu svícen. Nádech naposledy, výdech. S nádechem zase spažíme, opíráme ruce do podložky. Tak budeme přecházet zase do prkna na straně, takže zase je možnost si vzadu pravý koleno nechat v podložce, nebo koleno zvedáme, koukneme za levou, pažíme horu, nádech a přecházíme, odkračujeme do pozice prkna na straně. Takže zase koukneme za levou rukou nahoru. Pevně zatlačíme pravou dlaň do podložky, snažíme se nepropínat ten loket úplně na doraz. Ještě jeden nádech. A jdeme zpátky na střed. Zase jdeme s výdechem do kliku. Těsně nad podložkou zkusím zastavit. Nádech, přijdu na nátepe s hlavou nahoru. A s výdechem jdeme znovu zpátky. Do psa hlavou dolů. Aspoň 3 dechy v pozici zkusíme. Možná, že zjistíme, že už se cítíme trošičku líp, trošku pohodlně v té pozici. Poslední nádech, výdech. A s dalším nádechem koukneme dopředu. A jdeme dlouhý krok nebo skok dopředu do rovného předklonu. Vytáhneme se z pasu. S výdechem hluboký předklon. Pomaličku jdeme do židle. Vzpažíme, pokrčujeme kolena. Prodlužujeme páteř. S výdechem se vrátíme do pozice hory. Pojďme tady ještě jeden nádech, výdech klidně. Pokud máme dostatek rovnováhy, zavřeme oči. Znovu si uvědomíme stabilní chodidla v podložce. Tak, jdeme na poslední židli, s dalším nádechem otevíráme oči a jdeme vzpažit. Pokrčujeme kolena, s výdechem hluboký předklon. Nádech, ještě rovný předklon. A potom pomalinku pokrčujeme kolena, až dosedneme do podložky. Teď přejdeme do loďky, buď to může být jednodušší varianta, kdy si můžeme ruce opřít za sebou, jenom dýcháme, otevíráme hrudník, špičky jsou ještě v podložce, nebo si nohy natahujeme před sebou, můžeme se chytit pod koleny, nebo si pak nohy natáhnout, případně pustit nohy. Můžete volit i tu jemnou nebo nízkou variantu loďky. Tak my budeme tady dát ještě takovou dynamickou část, takže si budeme spojit dlaně. Hluboký nádech, jsme na středu a výdech jdeme doprava. Nádech jdeme na střed, na celý ten dech vždycky. Výdech doleva. Nohy zůstávají na středu. Nádech jdeme zpátky, výdech doprava. Nádech na střed, výdech doleva. Už se trošku možná začíná pálit to břicho, jdeme ještě jednou obě dvě strany, výdech doprava, nádech střed, výdech doleva. S nádechem se zastavíme na středu, chytíme se pod koleny, anebo nemusíme, můžeme zkusit, jdeme těsně nad podložku, nádech, výdech, zkusíme podržet a pak uvolníme, položíme. Odsud půjdeme pokrčit pravé koleno, přitáhneme ho k hrudníku, jako by se chtěli nalepit, natlačit to stehno na hrudník, pravou paži upažíme, podíváme se za ní a koleno jde pomaličku do druhé strany. Rotujeme páteří a protahujeme krásně stranu našeho trupu. Snažíme se tady obě dvě ramena i lopatky nechat v podložce, kdyby se zvedaly, tak trošku se vrátím zpátky. A pojďte jeden hluboký nádech a výdech. Malinku jdeme zpátky. Vyměníme nohy, pokrčíme levou a pravou natáhneme a zase nejdřív to levý koleno, stehno natlačíme na břicho, povolíme v oblasti kyčle a pak přejdeme do rotace, upažíme levou ruku, pravou, no, koleno jde doprava. A díváme se za tou levou paží, prodlužujeme dech. Už ten dech necháme tak jako postupně sklidnit, zjemnit. A pomalinku se vrátíme zase zpátky na střed.
Tak, odsud už se můžeme natáhnout do závěrečné relaxace. Pokud byste potřebovali trošičku si uvolňovat ještě záda, klidně pojďte nechat kolena pokrčený a nechte ty kolena klesnout k sobě. Jinak se pak už můžeme natáhnout, nechat si špičky nohou klesnout volně do stran, paže dlaněmi směrem vzhůru a můžeme zavírat oči. Postupně projdeme celé své tělo, uvolníme ho. Ještě předtím si pojďte věnovat aspoň jeden očistný nádech a výdech. Takže hluboký nádech pozbírá napětí z našeho těla. A uvolňující výdech pustí všechno pryč. Už pomalinku uvolníme prsty na nohách, chodidla, nárty, paty, kotníky, celé dolní končetiny, uvolníme lítka, kolena, stehna. Uvolníme oblast kyčlí, celou pánev necháme stěžknout, oblast také té křížové kosti, křísel. Povolíme také břicho, záda, bederní páteř, svaly podél celé páteře, hrudník necháme stěžknout. Uvolníme prsní svaly, ramena, paže, lokty, předloktí, zápěstí i dlaně a prsty. Povolíme také v oblasti krční páteře, uvolníme v čelistech, necháme uvolněný celý obličej, vyhladíme čelo. Povolíme také vrcholek hlavy. S každým výdechem je naše tělo těžší a těžší. S každým výdechem jako by se tělo rozpouštělo do podložky. Můžete v duchu poslat díky sami sobě, svému tělu, že vám dobře slouží, že je schopné s váma takhle krásně cvičit. Malinku pak přivedeme jemný pohyb do konečků prstů, na rukách, na nohách. Můžeme se s dalším nádechem ještě protáhnout. Napneme celé tělo, jako když ráno vstáváme. Pomalinku dáme paže zpátky podél těla, obejmeme svoje kolena, chytíme se pod koleny, pohoupáme se nejdřív z jedné strany na druhou a pomalinku se pak rozhoupáme přes kulatý záda, zepředu do zádu. Až uděláme to zhoupnutí tak velký, že se budeme moct vyhoupnout do sedu, kde se posadíme. Do jakýhokoliv pohodlného sedu ještě na chviličku pojďte zavřít oči. Povolíme v oblasti ramen. Pojďte si položit ruce na svoje srdce. Poděkovat si ještě jednou. Poděkovat svýmu tělu, že vám slouží a že vás nosí po světě každý den. Poděkujte taky sami sobě, že jste si dneska zacvičili a že jste udělali něco dobrýho sami pro sebe. Můžeme pomaličku zamrkat, otevřít oči, spojíme dlaně a vám moc děkuju, že jste si se mnou dneska zacvičili. Přeju vám krásný zbytek dne. Namaste. Pokud se ti dnešní lekce líbila a chceš pokračovat dál, v mém studiu Dotek klidu najdeš celé jogové lekce, meditace, afirmace, antistresový program anebo třeba recepty na voňavou aromaterapii. Členství stojí asi 200 měsíčně, můžeš ho kdykoliv zrušit nebo znova obnovit. Ať už si kdekoliv můžeš tak mít svoji malou oázu klidu vždycky po ruce. Odkaz najdeš dole pod videem, anebo přímo na herohero.co/klid.